Ten nůž, jak jsme se domluvili. Ten nůž dej někam na střechu opolož. Tak, jak jsme se domluvili. Vím, že jsi chlap a dokážeš držet slovo, jo? Nejdřív nůž. Zahoď ten nůž. Ne, tím nedodržíš tu dohodu, kterou jsme si řekli. Tím to porušíš a porušíš slovo toho chlapa, kterýmu jsem věřil. Takže ne, napřed je nůž a budeš mít prázdný ruce a pak slzeš dolů. Tak jak si řekl, tak jsme se domluvili. Tak mi dokáže, že jsi chlap a držíš slovo. Polož ten nůž. To je blbost. Polož ten nůž. Hele, draku, něco jsme si domluvili. Dodrž slovo chlapa. Polož ten nůž a pak v klidu slez. To jsi mi slíbil, dal jsi mi svoje slovo.